Ahoj, pět se hlásí Dr. Zed s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a zašel s Fly za Prince Démonů. A nás čeká tady úkol asi zabít tu černou straž, zničit. Případně my jsme měli úkol tohle, ale to už tam zabrali naši spojenci, takže to asi nepřipadá v úvahu. A jo, my doplňujeme jednotky ještě, ok, takže my jsme asi před koncem kola zase, jako vždycky začínám. Takže máme nějaký zajímavý věci, máme křídla. Nový poničená bestiální křídla. A my máme i zbytý ocas. Kurňa, to vypadá docela zajímavě. Ovšem, seberou nám HPčka, seberou nám velení, útok zblízka, bonus začlení útok, přidají obranu, ok. A pak máme ten, co tam je, tam je ten vocas, jo, a my nemáme hlavu ještě, zubaté bestiální rohy. Tak to zatím, ježiš, ty koukám na ty naše rohy tady, co máme, masakr. Podíváme se na ten vocas. Byl zbytý vocas, jo. No, to nám taky sebere hodně. Ono to přidá obranu, ale sebere to život. No, já to nechám asi takhle, jak to je. Tady máme nějaký nový ruce, paže z ostny, to na to dlabu. My máme levou pravou ruku a chybí nám, počkej, kolosální kropáč. To ještě nemáme. Ono to tam je vždycky zvýrazněný. Já vždycky hledám, jestli to máme, nemáme. Dobrá. Takže takhle peníze. Hele, my máme nějaký peníze, to je super. Můžeme tady něco verbovat, že bych něco naspojoval a naverboval radši něco jiného místo těch dvou lítacích. Oni jsou docela slabí holky. Já, teda holky, no. Já jim říkám holky. Já z nějaké dobu myslím, že jsou to holky. Já si to možná jako beru jako harpie. Co máme ještě za ten mor tady? Ten mor se šíří, to jsem ještě nepochopil, ten mor se šíří automaticky sám, nebo se šíří, musím aktivovat. Asi se šíří sám, že? My máme efekt moru na vojska nepatřící Nurglovi, všechny jednotky utrpí přirozené státy, budou šíří mu útoku minus 100. To je docela dobrý, to se mi líbí, to necháme bejt. A ty Nurglingy asi časem hodíme do háje, ty jsou k ničemu. A možná tady postavíme nějakou novou asi budovu. My tady máme tohle zisk Cínčovy slávy a to je zisk na verbování, ok, nějaký jednotky nový, tohle můžeme brát. Ok, to by šlo teoreticky a to jsou téměř všechny naše peníze, smula. Posádku můžeme tam nahodit, to by taky nebylo špatné, co to ještě dělá. Vylepšené střelivo pro věže, máme oštěpy, wow, vylepšené oštěpy, přirozené ztráty, minus 5% pro obránce při obléhání. Oh, to je dobrý. A pak tady máme příjmy, ty příjmy jdou až do nějakého 5 kila víceméně. Zisk Kornovy slávy, nákaza. Nákaza tady je obrovská, to už asi nepotřebujeme. Rychlost doplňování jednotek by bylo super. Děláte ještě něco kapitace hrdiny pro krvavé smrtonoše. Ok, a tady nám to zajišťuje vládnutí a posádku. Vládnutí tu špatný, jo. To bychom mohli přijmout, asi to vládnutí tady dát. To tady dáme a můžeme hodit, teďka už nemůžeme hodit tohle. Tohle by taky asi nebylo špatný, ale zatím počkáme. Co ta Cínčova sláva nám přidává? To je asi tady, jo, vy máte bonusy, který získáte za určitý množství tý nákazy, ale já si nemůžu podívat, co vlastně za ty bonusy získám v určitých těch úrovních. Na to kliknout nejde. No, že tady 100, máme maximum nákazy a dostaneme úplně super duper nějaký bonusy nejlepší. Ještě tady za 38 máme jenom 4% příjmy. Ok, to je hezký, ale není to ono, že jo. Ale chtěl bych se podívat na ostatní i. Jako na ty další. Bonusy. No dobrá, takže tak, s tebou tady čekáme teda a nic jiného nestavíme, dáme další kolo a uvidíme. Máme malou armádu, máme jednu armádu, to je, já potřebuji finančně trošku jako nahoru, abychom si mohli dovolit druhou armádu, to by bylo fajn. Vlastnost byla odstraněna, ano, to je z toho, o to slaneš, ta poskvrna jeho. Ovládní provincie 3, ok. Tak, my máme útok na hrdinu posádku armádu, to je dva dobrý, tyjo. Dlouho jsem neviděl tady upřímně blokování. 10% je málo. 14% si děláš srandu. Jakou máš šanci na... Počkej.
Jako máš šanci na zranění 5%. A tady 8%. Wow. Říkám, jestli to má vůbec smysl na ní tam útočit. My se hodíme asi normálně do přepadového postavení tady. To je 25%, že jo, i u něj. Počkej, máme přepadový. My nemáme přepadový. Máme přepadový, jen to není vidět, když jsme v posádce, že? Samozřejmě. Proč jediný přepadový není vidět, když jste v posádce? To je... Ten teleport sila magických rezerv k pohybu... teleport se běží, že... zaběžné skupný terén. To je v podstatě... jakoby ty podzemní chodby a podobně, že jo? 25%. Dáme sem. To je v podstatě jak 25 podzemníma chodbama průchod. Postavíme přístav, ten nám zvedne příjmy trošku. A tady vezmeme tohle, to nám zvedne vládnutí tady v provincii. A ještě zajistí lepší posádku. No, posádky jsou tady dobrý, až na ten fjord tady těch ledových draků. Jenže tam si říkám, že to je relativně daleko, tam není úplně nutný. Můžu se podívat dál, co se tady nachází, aby nás nepřekvapila nějaká armáda nepřátelská. Někde. Dobrá, tady nic není, ok, další kolo. Tak, obránce toho sídla udělal zásadní chybu, že utekl, tak to má blbý, to na to, to dobijeme. Tady jsem si ovšem všiml, že Kostě se vydal. To má i tu... I ta loď je taková ve stylu těch pravoslavných kostelů a chrámů. Kostě se vydal asi na útok, tak my musíme rychle tohle zabrat, abychom případně šli tady dolů, na jih. Takže pojďme zaútočit. To rozhodně automaticky vyřešíme. Rozhodně automaticky a obsadíme to pro... Tady máme cínče. Kdybych já tak viděl, co mám v té další provincii. Co jsem tam zapomněl? Slaneše, cínče, asi něco takového. Máme tu Nurgla. Tak, já se musím podívat, co kde mám. Cínče jsem zapomněl, okay, tak to tam máme, už tak to je dobrý, v pohodě. Tak, černá strž, postavíme tady tohle. Zatím šetříme asi trošičku. Doplníme jednotky a pak se nejspíš vydáme tady na jih. S tebou jsem... S agentem jsem už hejbal, takže smůla. Další kolo. Vojenský přístup pro Kornovy vyhnance, jasný, bereme, dobrý. Rudý pokoj. Takže co budeme dělat? Vezmi si vící kaly, diplomatické vztahy s vrcem Korna, Slaneše, Cínče, Nurgla, OK. Korna máme dobrý vztahy už docela, tak si dáme třeba bzučící nádor si vezmeme. Tak, zkusíme po druhý zabít tohle, já jsem se to pokoušel tady o to, to nevyšlo a teď už to vyšlo, to je super. Že my jsme nevylevlovali? Oni, ne, mi přijde, že dávají už méně zkušeností za tohle. Jsme v dosahu? Ty, my jsme v dosahu. A Kostě má ztrátu nějaký brutál. On měl plnou armádu, on měl 20kovou armádu, jak to, že má jenom 14? Co? A? Jsem nějak neto. Co? OK. Tady má další armádu. To je nějaký zvláštní. No nic. A počkej, a proč má přirozený ztráty kvůli zimě nebo... Vané... Docela stra... Člověk až by chtěl jako ho nechat tady chvilku ostrátovat přirozeně. Ta karmín vážně... ta by teda... ta by možná porazila tu armádu. Já se teďka obávám taky o tohle, aby mi na to zase nezautočil. Trošku. Zátoka Čeplí je v pohodě, tam jako, tam až si zautočí, to bude jeho konec. Ale, počkej, co já tady mám za příkaz? Rus, Nurgle, pohybový dosah, jo. Že bychom ho, že bych, já na něj ještě nezautočil, možná, jo. Že bych se jenom posunul tady na dosah sídla. Jo, jako přemýšlím, jestli na něj zautočit nebo ne, nebo se jenom přesunul na dosah sídla, on mi stejně zdrhne.
A tomu dá extra pohyb navíc, jo? On zdrhne, prostě udělá brrr sem. A já už ho nedoženu. A začínáme kolo a on má extra pohyb navíc. Takže teď jsem k němu jako fakt nablízko. Když na mě bude chtít zautočit, zautočí na mě, což je jeho smůla. Když na mě nebude chtít zautočit a popojde dobrý, ale nemá takovou vzdálenost od mě, jako kdyby tady teďka zautočil a on dal ústup. Počkej, on vlastně nemůže dát ústup, ježišmarja. Když má pohybový postavení, to nemůže dát ústup, že jo? V pohybovém nemůžete dát ústup. Mám takový pocit, že ne. Ha, ale bude mít zase větší ztráty teďka, okolik, že mu to tam padne. Na 72, to zase není tolik. To není tolik. Ok, tak zkusíme zautočit rovnou. Dobrý. Pyrhovo vítězství. Jsem zapomněl, že má pohorovej ten. A ten 2500. Ježíš, to má samý drahý jednotky, já nemůžu nikoho. Ne! On má samý drahý jednotky. Kostě, ty šmejde. Ach jo. To bude zajímavý tohle. Musíme, já musím zabít jeho hnedka. Nebudu dávat automatika. Ty báleční pře. Já mám čtyři slabý články, řekněme, v téhle armádě. Aktuálně jako velmi slabý články. Váleční psychálsu, Nordlingy, dvě tyhle zuřivce. Za ty články slabý by se dali považovat teoreticky i cíčový ty modrý hrůzy, protože to jsou taky ty základní jednotky. Plus možná pak ty kornovy krvalačím další fázi, protože ty nejsou zas taky extrémně. Jo, už jsou tam silnější jednotky. A asi tyhle ty marodéři, ty jsou taky slabí. Ty jsou hodně slabí. Nebo... Ok, jdeme to bojovat. Prince démonů se pokusí zabít co nejdřív v kostiu. A on má jízdu, má tři ty okřídlený jezdce, dvě sáně, dvě střelce a pak oboruční zbraně. To jsou co? To jsou carský stráže? Nebo co to je? Já se v těch kyslevských jednotkách ještě tolik nevyznám. To nejsou obrněný kosaři, ne? To jsou kyslevský stráže. Tak, zahajit. Já jsem nepochopil, když je dobíjení blokováno, tak mi to asi nepřidá, že jo? Ok, to nic. Tak, jdeme takhle. The Demon Prince. My se vyvalíme skrz les tady. Je škoda, že nejde roztáhnout víc. A on jich je tam 160, to je strašný. Ale víte co, já to udělám takhle, já dám takhle na kraje a tyhle dám víc do středu. Armádu povede tenhle můj hlavní vedlejší. Lítavce dáme na pravý křídlo. Ty psy, počkej, jak vypadají ty masopsy? Wow, hezký. Wow, oni mají kolem hlavy jak v tom, v Jurském parku. Oh, nice. Ok. Mají předsunutý postavení? Mají, jo. Dáme sem váleční psy chaosu. A dáme sem jezdce. A tady bude letectvo vpravo. Pravý křídlo letectvo, levý křídlo jízda. Tady máme tohle. Nurglingové, no vy jste... Ok, vy jste. Vás dáme sem, vás dáme sem. Tak. A kornovi marodéři. Vás dáme sem. Dobrá. Tak, zahájíme bitvu. Já nevím, jestli na mě bude útočit, asi ne. Možná uvidíme. I'm intrigued. Okay. Kdyby ten kos... Kostě má to medvěda, co? Hele, teď jí pomalu zase chvilku, jo, kamaráde, jsi moc rychlej. Zkusíme je obklíčit ve všech směrech. Já můžu používat to kouzlo. Počkej, kolik stojí? 18. Kurňa. Na těch střelce bych to dal. To jsou oni, ok. Jaký mají dostřel? Jo, už na mě, ok. Ha. Okay.
Co je to len 100? Řádění, ok. Počkej, jak to zapauzujeme to a uděláme nádhernou takovouhle věc, CTRL-G, to nám uzamkne do skupiny, dáme útok a oni si vyhledají nejbližší cíl. Naše střelecké jednotky už střílí, takže to je fajn. Dopředu pošleme i vás, vy si taky najděte nějaký cíl. Ale mám takový pocit, že to blbne, ty jejich příkazy tady v rámci toho CTRL-G, že oni... že ty musíte vydávat dvakrát ten příkaz, že první jako úplně nefunguje, no, ale asi nejsem jistý, no, tak uvidíme. Vás dáme zaútočit na ty střelce, vás dáme zaútočit na... To je taky moc... Ale když je to moc zlomený ten příkaz toho pohybu, tak oni se zastaví v určitým momentu a trvá jim to, než se zase rozjedou. To je taky dost pitomý. Ty sáně mimochodem jsou střelecké jednotky taky, což je dost pitomý, takže... vy vpřed trošičku, abyste mohli střílet. Všichni mají, kromě těch... zádů... pišáku zadaný příkazy. Dobrá. Už mi na něj střílej. To je v pohodě. Takový menší bombardo... Tohle, oni si zastaví ty vole před nima, až pak se rozjedou. Ach jo. Tak, tady by ty psi, masopsi mohli. No oni si zase zastaví. Ty příkazy, ty jsou dost pitový. Ach jo. Oh no! Ten mi řádí, vylez. Oh, ty Kornovi dostávají na kokos od ty jejich carský stráže, okej. Okay. Trošku dostávají na kokos. Můžeme si dát tady férovku, 2-1, jako... Můžeme? Dobrý. Hezky ho odsuň a zajede tam druhý démon, masakruj ho. Oryšiu, tyjo. Dobře. Tohle, to je bojování těch jednotek, je tak vole, tady stojí a bojují dvě jednotky, zbytek stojí a čumí. Oh man, no. Máte bojovat, nevíte o tom. A ty máš bojovat s tím kosťou. Jesus. Vylečíme jeho. Wow, tady ta celá jednotka ještě žije, jo. Co jsme tady přišli? O ty Kornovy válečníky, ty mi trošku... Oh no, pozor. Kdo to tam? Jo, Kostia to tam. Kostia už přichází o jednotky, dobrý, okej. Máme ztráty, ale ne tak hrozný. Kordovi válečníci tady začali zdrhat. Dobrý, ale ta kyslevská...
ty kyslevské elitní jednotky, ty jsou taky dobrý, jo. Ty nejsou jako úplně blbý. Co tady je tohle? Rychlost. OK, to bychom mohli dát. Aby nám nezdrl. Prince Démonu dostal dost na kokos teda. On má zbroj malo, já musím dát větší zbroj. Kolik má ten kostě? 75, tyhle takovej Yoda v nějakým... Dobrý, jsme ho zabili, cool. Tak jo, a vyhráli jsme. Vyhráli jsme Pyrrhovo vítězství, ano, přišli jsme o dost, tak ono to, tahle armáda nebyla zase tak slabá, jako to byly elitní jednotky, carská stráž s velkýma zbraněma, 109 mi zabili proti Kornovým. Ty Kornovy válečníci chaosu nejsou to ty top ještě válečníci, že jo? To nejsou. Ale dobrý, tahle, tenhle regiment neudělal vůbec nic, tyhle, ten jsme vymazali. A tenhle utekl a docela nás tam masakroval. To nevím, kde mi utekl. Ty se vyznamenali ty nic. Většinu jsme vybili. Krásný. Co si vezmeme? Asi si vezmeme cínče, protože to už budeme blízko. To se 1500, takže něco získáme, něco odemkneme. Dobrá, dobrá, hezký. Jsme vybili celou armádu, vrátíme se do sídla. Nemáme pohyb, tak se nevrátíme do sídla. Získali jsme dva bodíky a my tu můžeme... Máme bleskový úder, ten je super. Čas nepřátelských bojových posil. Počkej, to není bleskový úder jako bleskový úder. Může bleskový úder, pokud jsou přítomny posily. A to je až za tři bodíky, ty vole, oni to změnili. Teda aspoň pro tebe. OK. Zkušenosti vliv a velení, jestli čelní Kornovů s Kornovy maso při válečné při chaosu, zuřivci chaosu, Kornovy splozence a Kornovy minotaury. Těch máme docela dost, to tam určitě dáme. A určitě doplníme tohle. Tak jo. Nová křídla. Zbytá křídla. Nové nohy. Zamořené trnové drátěné kalhoty. Wow. Bylo možná na čase přidat nějakou zbroj třeba někde. Přidat zbroj a odebereme rozeklané holenice. Jo, já možná vezmu ty rozeklané holenice. Ty se mi líbí docela. I když tady... Teda rozeklaný holení, zamořené kroužkové chrániče holení, tak. Ale to je množství jednotek plus 25%, to nám myslím, že je pohyb, ne, to množství jednotek. Kurňa. To je výběr tady teda. Tak nic, tak to zatím asi necháme takhle, protože nic úplně extra lepšího nemáme. Schopnosti pro tebe, čeče, síla zbraní útok zblízka, drť. Takové jednoduché jako drť. Já bych má toho kolose, to jsem neviděl ani. Hroší kůže, no ti střelám, středisko hněvu, tak počkej, co mu dáme za schopnost? To je co, level 15, ok. Odolnost vůči kouzlům, bonus za čelní útok za, jo, ok, útok zblízka. Posílení plošné, to je dobrý, bonus za čelní útok, základní zranění, zbraní, průrazné zranění. Dáme tohle, středisko zuřivosti, on je takový zuřivec. Tak, máme nějaký nový... Máme nějaký nový, ale nemáme to. To by to ani dát nemůžeme vlastně, co? To by to můžeme dát. Nemůžeme, protože to jsou pro šlechtice. OK, fuck. OK, tak nic, tak nic, tak nic, tak nic. Výběrčí krve, přímý splení sídla. My tady máme nějaký... máme ještě nižší rozpočet na ten, na to svádění, tyjo. A stejně jsme nemohli nikoho svést. Tak, tady si koupíme rozhodně něco. A... Tady si koupíme rozhodně... To by bylo fajn, příští kolo. Co to přidává? Nurglovy morové ropuchy, ty nebyly vůbec špatný. I ta bestie je docela dobrá. Co jsem proti ním bojoval teda. No, rozhodně by to chtělo tady postavit už konečně nějaké jednotky pro Nurgla, že jo. A možná i pro to cínče. Asi tohle to bychom tady mohli. Cínčovi ohnivci, cínčovi zatracení, splozenec. Ty zatracení vypadají dobře. Zbroj bariéra, zuřivost, síla zbraně 58, zbroj 85, tuto zbytka 32, to není špatný vůbec.
můžeme tady dát tohle, no. Tak jo, to je hezký. Tady teda ještě přibližuje druhá armáda, ale to je poznání menší, tak... Snad nebude... Snad nebude hrozbou. Už spojenec byl napaden. Počkej, kdo co? Agresor Aisling. Aisling. Obránce Bjornling. Kdybych si tak mohl podívat, jako kdo, kde, jak, proč. Aisling je tenhle. Obránce Bjornling. OK, proč ne? Další sídla, který můžeme obsadit. Jeden z tvých stoupenců má strach, že nemá tvou přízeň a proto tě žádá, abys ho ocejchoval runou zkázenostních sil dle svého výběru. Je to mučivý zážitek, který zajisté prokáže, jak věrný ti je. O, chudák zlohnis. Si myslí, že ho nemám rád. Tak jo, útok zblízka třeba. I když... jsi agent. A ne bojovník. Náklady, ta rychlost, ta se stejně... přidává jenom v boji, že jo, to není na téhle mapě. Slyšeli jsme vlastně stavitel, náklady na stavbu minus 3% a příjmy ze všech budov plus 3%. Hezký. Tak jo. Já bych si rád mobil ty poklady tady taky někdy, ty bláho, ale potřebuji zajistit území nový. Pochodový postavení nás dostane až sem. Jo, já jsem si změnil mimochodem barvu na fialovou. Ta zelená byla blbě vidět, ta fialová není o moc lepší. Ale v boji v jednom to bylo dost teda lepší, musím říct. Takže tak, tady už nám leze tenhle ten Yoda, který je nakažený morem, má běhavku. Tak, tomu přeju. No a já nevím, jestli tebe nechat tady. Anebo... Jo, jestli... nám moc toho dělat nemůžeme stejně, že jo. 10% šance útok na jednotky, to je slabý. Spíš zabijeme tohodle. 13%, OK. No tak se pokusíme, pojedeme sem. Dobrá, nic nestavíme, nebo možná něco postavíme. Hlavní budova. Za 2000, vylepšený kornovy válečníci. I když voji jsou stejný, akorát mají dvě zbraně a ne jednu. Okay. Kornova krvavá svatyně. Můžeme postavit tohle, dobrá. Tak jo. Tady potřebujeme Fjord ledový draku vylepšit na třetí úroveň, to přijde kdy? To mohlo přijít teďka, ok, vyškej. Ano, to mohlo přijít teďka, to mi zvedne příjmy. O kilo. Ale musíme postavit nějaký ty jednotky taky. To zanedbávám. Takže tak, další kolo. Tady se nám uvolnilo jedno místo, nebo sídlo spíš, tady borec odjel, tak já si to tady hezky vezmu pro sebe, počkej, máme nějaké věci, jo, ok, máme spousta věcí, ty bláho. Tělo nový máme, břišní pás, ještě, že to je kýlní pás. Kýlní pás, to by bylo jiný. Tak, počkej, máme něco, co přidává super dupu do obranu, tohle, a přidává to extra život. Útok zblízka to extrémně teda ubírá. O 8. Tyhle ty nurglovy věci. Okay. To je to stejný. Minus 8 útok zblízka. Útok zblízka dělá vložně co? Tento parametr určuje šanci na úspěšný zásah nepřítele při boji zblízka. Je to šance na zásah. Okay, okay. A tohle je vyloženě zranění, které způsobíme. Okay. To nám sníží výrazně tyjo, na zásah šanci, to tělo. Ale že bych to zkusil, ono to přidá tu zbroj, on proti kostěvi pitomýmu neměl šanci moc. Konec jo, tak dáme vesmírné tělo. Počkej, ono nám to přidá ještě nějakou schopnost, ne? Tady bylo vesmírné tělo, pasivní schopnost, výbušná předtucha. Méně než, podmínky aktivace méně než, to je k ničemu. 10% zdraví, to bych tam s tím nebojoval. A tady bylo ještě něco echt, tady bylo 90 bodů. OK, to je tady. To není špatný, tohle 100. Zbroj chaosu, odražené poškození v boji zblízka plus 20 šance na odražení střely, to je dobrý výbušná předtucha. OK, dáme obrněné zamořené tělo.
Wow, nice. Křídla... bychom mohla dát nějaká víc jako... A je tady útok zblízka plus dva jenom. Tady něco zajímavého, tohle je zajímavý docela. Křídla sorohy. To je zajímavý. To nám sice vezme bonus začalý útok, ale přidá rychlost, přidá útok zblízka, přidá sílu zbraně, odebere HP, ale ty jsme teďka zdvojnásobili, takže to odebere technicky za to jenom půlku. OK, to bychom mohli dát. To měli ty poničený. Ne, neměli, jsme měli něco jiného. Tak, těžká rukavice. To bych tady nechal asi těžkou rukavici. Pravá ruka. Počkej, co máme? Těžká rukavice. A tady máme těžká rukavice. Tady máme jako jiný srandy. Ty vole, počkej. Síla zbraně sice minus 20, ale zvede nám to útok zblízka. A zbroj. Tohle je dobrý. Tohle je dobrý. To se mi líbí. Brána chaosu vyvolá jednotku modrých hrůz. Kletba. To je taky dobrý. To je stejný, akorát... Že to je stejný, těžký parametry. 15, 4, 2, 20. 10, 4, 12, 20. To je lepší, smrtonož. OK. Sakr, dáme tohle z toho. Levou ruku tam máme těžkou rukavici, ano, vybavenou, dobrý, tady, já už asi teďka nic změnit nebudu, necháme to takhle. Máme nějaký kopí teda pořádný, jednoruční zbraň, mi se líbí ty dvouruční zbraně, ty jsou fajn. Necháme ho takhle vybavenýho borce a zautočíme, to bude automatika. Rozhodné vítězství automatické. Děkuji, nějaké penízky jsme získali a mohli bychom to vyplnit, abychom těch penízek získali víc. Tak, on tam možná bude bránit, ale to je mu prd. Platný! Vezmeme. Tebe ty nemáš bodíky, ty máš bodíky. A tobě dáme, co jsem tobě začal tady dávat. Tobě jsem dal tohle, to, síla zbraně, útok, velení. Ježíš, to můžu pokračovat tady ve všech těch věcech, to je paráda. No, s tebou jsem vzal na moře, vraždím tady ty agenty, možná pozbíráme nějaký poklad, když to půjde. A jo, to bude krásný, to je všechno. Tohle to ještě něco postavíme, že jo, tady bychom mohli rozhodně tohle vylepšit. Počkej, tady tu černou strž bychom mohli vylepšit asi. Už je moc drahý. Rychlo zaplňování, nákaze Nurgla, generované příjmy, jasný, a tohle co tady je za posádku? Trošku se tady už zvedá. Tohle odemyká Nurglovy bestie. Ne, počkáme s penězma, protože tady bude potřeba stavit taky, takže takhle odklikneme kolo a tím se pro dnešek rozloučíme. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z editou Total War Warhammer 3 a z našeho let's play za Prince Démonů. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.